Držte si kouličky, jedeme z kopce! Kurva! Bing! Synku, drž si ty kouličky! Bing! Pa kurva, kde si? Bing! Bing! Kurva! Držte si kouličky! Kurva, synku, drž se! Jedeme z kopce! Držte si kouličky! Synku, ty šoure! A co ty prasáku jede? Šivácký, plesnivý, starý, žebrácký, jde mě na kus zbraň nebo něco. Hajzle, pobluju ti boty. Kurva! Pa kurva, kde si? Joe Brambora už se těší. Riverside! Parfaka! Ježiši Maria, teď ho skoro máme! Riverside! Parfaka! Bing! Synku, ti šoure, stejně křípneš! Some more emotion on display. Boy, he is really tired now.